Dígal to stále.
pode. Aqui. E aí?
Ne, fakt, ale to Dobře si začete. Dobrý den. Dobrý, to bylo. ale dobrý. Dáš mi podpis. Poskutující. Tak, vidíme, jak to jde, ty chvály, jak to postupuje, to je super. A díky Bohu. Tak není máme moc času, každý pracuje tohleto, tak aspoň jednou týdně, díky Bohu, že se můžete sejít. Aspoň to, opravdu, jako jsem vděčný za to, že to děláte, je to oběť. Když takhle prostě jdete, cvičíte, jako, že jo, tak je to super. A chce v tom vytrvat a být vytrvalý a trpělivý, protože je to služba a to roste. Tak semínko, když zaseješ, tak z toho není hned kytka. No, ale roste a do krásy. A já věřím, že Pán Bůh vám požehná jako chváliče, protože budete to dělat poctivě a trpělivě, s vytrvalostí, tak to půjde. Takže my si otevřeme, jak jsem říkal na začátku, my si otevřeme list Židům z 10. kapitoly, budeme číst. A budeme číst 19. verš až 25, takže Židům 10, 19 až 25. Protože Ježíš obětoval svou krev, smíme se, bratři, odvážit vejít do svatyně cestou novou a živou, kterou nám otevřel zrušením opony, to jest obětováním svého těla. Máme-li tedy tak velikého kněze nad celým Božím domem, přistupme před Boha s opravdovým srdcem, v plné jistotě víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí a s tělem omytý čistou vodou. Držme se neotřesitelné naděje, kterou vyznáváme, protože ten, kdo nám dal zaslíbení, je věrný. Možná skončit tady. Já jsem vám promít tady ten hlavní verš, kterému se budu věnovat. A to je 21. až 23. Máme-li tedy tak velikého kněze nad celým Božím domem, přistupujme před Boha s opravdovým srdcem, v plné jistotě víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí a s tělem obmytým čistou vodou. Držme se neotřesitelné naděje, kterou vyznáváme, protože ten, kdo nám dal zaslíbení, je věrný. Je věrný. Tak dnešní Boží slovo nás chce povzbudit. Chce nás povzbudit a připomenout nám, že máme svobodný přístup k Bohu. A to díky Ježíši Kristu, který vylil svoji svatou krev na kříži. Obětoval svoje tělo za naše hříchy. Díky Bohu můžeme přistoupit, díky Kristu můžeme přistoupit k Bohu skrze Kristovu oběť. To dřív nešlo. Vždycky musela být nějaká oběť, aby mohli přistoupit k Bohu. A já to potom ještě vysvětlím. List Židům je psán, tak je adresovaný Židům, tak je psán pro Židy. Ale pro Židy, kteří se stali křesťany. Kteří opustili to svoje náboženství, ten judaismus, ten starý zákon a uvěřili v Ježíše Krista. Ale doba, ve které žili ti obrácení Židé, obrácení na křesťanství ke Kristu, tak v tom prvním století oni zažívali těžké chvíle. Teď si to musíte představit, tady ty věci. Jste Žid. V tom prvním století, kdy přišlo evangelium do světa. Najednou je tu nový náboženství uprostřed toho národa, který po staletí, po tisíciletí věřil v Hospodina. Měli svoje zákony. Teď do toho přijde nový náboženství, který na to navazuje dokonce. Oni to nemohli pochopit, my to dneska chápeme a to je trošku jiná situace. Ale v té době to těžko chápali. Oni si mysleli, že to je nějaká nová sekta, nějaký nový náboženství. Proto, jak jsme říkali v minulých kázáních, apoštol Pavel to pronásledoval. Horlivě. Brutálně. A
A tady ty Židy, tady ty křesťané z Židů byli pod velikým tlakem. Pod velikým. Oni chtěli stáhnout ty Židi ostatně, chtěli stáhnout zpátky do toho judaismu. Byli pronásledováni. A tak musíme pochopit tu situaci, aby jsme věděli, v čem ty Židi žili. Ty křesťané ze Židů. A tak ten list Židů chce povzbudit ty bratry a sestry z těch Židů. A popisuje ten list, co Ježíš vykonal na kříži. A připomíná jim to, co velmi dobře znají. Jsou to Židi, obrátili se ke Kristu, ale dřív žili pod tím zákonem. Oni znali přesně, úplně věděli přesně, co ten zákon obsahuje. To jejich starý náboženství, ten jejich systém. Znali obřad, znali ten systém toho obřadu obětního. Ale dejme tomu, že Pavel tedy napsal tento list, možná ano, možná ne, nevím, ale já si myslím, že ano. Tak dejme tomu, že ten Pavel ví tu situaci, zná tu situaci a napíše tady ten list, aby jim připomněl, jak ten obětní systém fungoval, ale dá ho do světla, nenechává to starý, ale dá ho, osvítí ten starý zákon, ten obětní systém osvítí Ježíšem Kristem. Jak to funguje teďko nově. A to, co měl Bůh, už odedávna stejně v plánu. A my se k tomu dostaneme. On jim připomíná, a i my si to můžeme připomenout, když se konaly oběti, tak to ty starozákonní, jako myslím, když se konaly oběti, tak zaprvé se muselo vybrat zvíře. A to zvíře muselo být naprosto čistý, dokonalý. Muselo být, jak je napsáno, bez vady. Bez vady. Kněz taky musel být očištěný. Kněz musel vykonat obřad ještě za sebe, odříznout zvíře, musel být pokropen tou krví, očistit se od hříchu a teprve potom mohl jít a obětovat Bohu. Jo. A to se dělo stále dokola, pořád. Jo. Tady ty oběti. To znamená, když to čteme ten list Židů, a ten list Židů to říká dokonce, že ty oběti stále dokola se konaly, ale nesmazali ten hřích toho lidu. Když kněz přicházel s tím obětním darem, beránkem, kozlem, čímkoliv, tak tady ty oběti nebylo možné, aby očistili na 100% boží lid, Izraelce. Ten je neočistil. To, že se to konalo stále dokola, naopak říkal Bůh, připomínal Bůh, vlastně děje se to pořád dokola, ty oběti, tak to znamená, že ten hřích je pořád přede mnou. Já jsem ho akorát přikryl, nesmazal. Je to jako kdybyste vzali deku a chtěli jste něco schovat. Tak vezmete deku, přikryjete to, ale to, co je po tom deku, nezmizí, pořád to tam je. A takhle fungoval ten obětní systém starého zákona. Hříchy se naopak připomínaly a muselo se každoročně a pořád obětovat. A musel se očišťovat i ten kněz. Takže ten hřích nebyl odstraněn, ale pouze přikryt. Ale Boží vůli bylo, nebo Boží vůli bylo poslat, nebo najít dokonalou oběť. Ale taky dokonalého kněze. Musel to být bez vady, bez hříchu. Aby se ty oběti stále neopakovaly. Aby ti, nebo ti, co přináší ty oběti za ten lid, tak aby ten lid byl dokonale očištěn. A aby se to neopakovalo. Ale takovou oběť nemohlo poskytnout žádný zvíře na světě. Ani žádná věc tady toho světa. Ale zároveň Bůh taky řešil, kdo tu oběť přináší.
Nejenom tu samotnou oběť, ale kdo tu oběť přináší. Velekněz musel obětovat zvíře za sebe, jak jsem říkal, než stoupil před Boží tvář. On přistupoval před Boží tvář. Máme-li tak velikého kněze předsedy Boží dům, přistupujme před Boha. On, dřív to tak nebylo. Dřív přistupoval za lid jeden jediný člověk, to byl velekněz. On se musel očistit od hříchu. Mít pokropem krví, očistit se a teprve mohl stoupit. Takže starozákonní systém nemá, nebo neměl dokonalou oběť ani dokonalého kněze. Ale list Židům nám říká, že nedokonalá oběť a nedokonalý kněz, to znamená, ten obětní systém je pouze náznakem toho, co má přijít v Ježíši Kristu. To, co se dělo ve Starém zákoně, tak Bůh učí, ukazuje takový předobraz toho, co se stane, ale stane se to dokonale. Ale Izraelci to nepochopili do dneška. Že to je jenom náznak. Ale z Židů, když budete pročítat, tak je tam to slovo. Je to náznak budoucích věcí. Těch dobrých budoucích věcí. Že to stejně Bůh měl v plánu, že na tom, co jste viděli doteďka po staletí, obětovalo se zvíře, očistil se kněz, tak to je jenom náznak toho, co se stane v budoucnu, ale bude to dokonalý. Teď je to nedokonalý, je to jenom přikrytý. Ježíš přichází jako dokonalý člověk, jako syn Boží a zároveň jako dokonalý kněz. On v jednom těle, v jedné osobě splňuje dvě věci. Oběť i kněze. On jako kněz přináší na ten kříž. To přináší jako kněz a svoje tělo vydává jako oběť. To je to úžasné, jak to Bůh vymyslel. On je bez hříchu, totiž bez vady, ale zároveň je tou obětí. On je kněz, který přináší, ale zároveň je tou obětí. Proto nic na světě, nic tohoto světa nemohlo dokonale uspokojit Boží hněv. Oběť, smíření s Bohem, to není sranda. To je smíření Božího hněvu. Ne, smíření Božího hněvu. Když se konaly oběti, tak to bylo smíření. Smíření mezi Bohem a člověkem. Že člověk něco dělal, řešil, Bůh se hněvá, a aby si smířil tento Boží hněv, tak si musel obětovat. A když přichází Ježíš, tak je pořád ten stejný systém. Bůh se hněvá na lidstvo, člověk nějak řeší, ale to smíření nyní přichází skrze jeho syna, skrze jeho vylitou krev na kříži. Jedině to mohlo Boha plně uspokojit, je tady ta oběť. Tam ty oběti starozákonní ho neuspokojovaly. Nemohlo dojít dokonalému smíření. Až teprve teď, když přichází Boží syn. A on vydává svůj život na kříži. Teprve teď je ta dokonalá oběť. Teprve teď je to dokonalé smíření. Ale kdo z toho má? No přece my. To se neděje kvůli tomu, že by Bůh chtěl smíření, nebo on chce smíření, ale že by si tak na tom trpěl, že chce oběť. On to chce kvůli nám. Aby my jsme byli smíření s Bohem. Aby my jsme mohli přistupovat svobodně k Bohu. To všecko je kvůli nám a z jeho lásky. Tenhle ten jeho plán oběti. Proč mluvíme o té dokonalosti? Protože jedině dokonalost, ty oběti, mohla být, nebo mohla dokonale očistit nás. V listu Židům 10:14 budete číst tady tu větu. Tu jsem tam nepromínil. A poslouchejte dobře. Tak jedinou obětí, on to všecko vysvětlí, co vám tady vysvětlu, a zakončí to, nebo ne zakončí, ale řekne tu větu nádhernou. Tak jedinou obětí navždy přivedl k dokonalosti ty, které posvěcuje. Tak jedinou obětí, to znamená Ježíš Kristus, on v jednom těle, v jedné osobě jako kněz a jako oběť a jako dokonalý kněz a jako dokonalá oběť přináší dokonalé očištění. Pro koho? Pro nás. A co my se stáváme? Co říká ten text? Dokonale očištěnými.
navždy přivedl k dokonalosti ty, které Ježíš posvěcuje. Takže my jsme před Bohem čistý, dokonalý, jenom dokonalý, sláva Bohu, amen. To říká list Židů. O tom vlastně to je jeho podstata. Ale mluví tam ještě o jiných tématech, jako o víře a tak dále. Ale tohle je takový, ten list Židů, tohle je to hlavní, to gro, to téma. Co jsi říkal, tohle? Ještě ten hlavní kámen, ano, přesně. Takže tak jedinou obětí navždy přivedl k dokonalosti ty, které posvěcuje. Díky dokonalé Ježíšově oběti jsme se stali dokonale očištěnými. To je ta oběť, to je ten starozákonní systém, který přivedl Bůh do dokonalosti v Ježíši Kristu. O to jde. Tomu věříme, ne? To vyznáváme. On, Ježíš, je nejvyšší kněz a zároveň ta největší, nejlepší, nejdokonalejší oběť. Takže když jde na kříž, jde jako kněz, když dává tělo, dává jako oběť. Obětní systém starozákonů skončil, protože byla vykonána dokonalá oběť. Je konec obětí. Pro křesťany určitě. A ty, každý z vás jednotlivě, jste se stali dokonale čistými. Máš svobodný přístup k Bohu. Opora byla stržena. Nějaká překážka, která tam byla, už neexistuje. Najednou máš přístup k Bohu. Už to za tebe nemusí dělat ten kněz. A už vůbec ne křesťanství, že by to za tebe dělal pastor. Ty, každý svůj, máš přístup k Bohu. Protože byla opora stržena. Je dokonalá oběť. A ty přicházíš k Bohu skrze tu dokonalou oběť. A je pro každého jednotlivě. Už není žádný zástupce za tebe. Žádný kněz, žádný pastor. Nikdo. Jedině skrze Ježíše Krista můžeš. Ani další jiné osoby, které by tě napadly, tě nemůžou se za tebe postavit. To nejde. A víte co? Opora byla stržena, překážka byla odstraněna díky Ježíšovi oběti na kříži. A my, jako lidi, jsme k tomu nemuseli přidat vůbec nic. Ani takhle, co se zanést vejde, jsme k tomu nemohli nic přidat. Nic. Není v tom žádná člověčina, ani kousek člověčiny. To je pouze Boží zásah, a to pouze Boží dílo, to, co vykonal skrze Krista. A jak my víme, tak on to udělal ze své lásky. Prostě se rozhodl, že takhle to udělá, takhle to naplánoval a stalo se. To znamená, že cesta je naprosto otevřená každému člověku. Je otevřená pro každého. A mám za to, že nyní díky Kristu a té nové smlouvě, kterou máme v Kristu, může přicházet k Bohu každý člověk. Věříte tomu? Každý. I nekřesťan, i křesťan. Já tomu taky tak věřím. Ale máme tu jedno ale je tu rozdíl. Volat k Bohu může každý. Opravdu. Že Bůh přišel na tento svět, že jo. Nebo Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna. To znamená, že může každý přistoupit k Bohu. Ale je tu rozdíl mezi tomu, když přistupuje křesťan, někdo, kdo je znovu zrozený, a někdo, kdo v nouzi zavolá Bože. Víte co, dokážete si představit nouzi, člověk, který nevěří, ale v nouzi si vzpomene na Boha a zavolá k Bohu. A volá, Bože, pomoz mi. Co se to děje? Jsou takový lidi. Já když jsem byl nevěřící, jsem takhle zavolal několikrát k Bohu. A musím říct, že mě i několikrát vyslyšel. Ale rozdíl je v tom, že oni volají na Boha jako nevěřící. Nebo když volají na Boha, tak už jsou nějak věřící. Že to by nedávalo smysl. Ale nevydali mu život, nejsou znovu zrození. Ale volají k Bohu. Využívají. To ne, že využívají. Jsou v nouzi ty lidi. Tak volají k Bohu. Přesně tak, jako ta žena s krvotokem.
už neměla žádnou šanci. Tak zavolala na něj, šáhla na něj. Pak uvěřila. Nebo uvěřila, ale pak mu vydala život. No, to je rozdíl. To znamená, že člověk může věřit. To je jedna kategorie. A druhá je znovu zrození, o kterém mluví Ježíš s Nikodem. Věřit a znovu zrodit jsou dvě rozdílné věci. Ale my jako křesťani voláme Bohu jinak. My ne jenom v nouzi, kdy nám teče do bod. Jenom když nám o něco jde. Takhle ne. Takhle můžou zavolat ty, kteří tak nějak o Bohu ví. Ale my, co jsme vydali život Kristu, co jsme znovu zrození, voláme nebo přicházíme k Bohu úplně jinak. Ale nám znovu máme před sebou ten list Židů. A já jsem byl schválně tady ten úryvek, jak jsme četli, že my přistupujeme k Bohu trošku jinak. A apoštol Pavel nám ukazuje, jak správně přistoupit k Bohu. A je tam 5 věcí. Je tam 5 věcí, 5 charakteristik znovu zrozeného křesťana, jak má přicházet k Bohu. A my čteme. Máme-li tedy velikou kněze nad celým božím domem, přistupujeme před Boha. Přistupujeme před ním. Opravdovým srdcem, v plné jistotě víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí, s tělem obitým čistou vodou a v neotřesitelné naději. 5 věcí, které nám apoštol Pavel říká, jak máme přistupovat k Bohu. No víte, ale já nevím, jak kdo, ale uvědomujeme si všechny tyto věci, když přistupujeme k Bohu. Že máme mít čistý srdce. Že máme mít dobré svědomí. Tělo obitý čistou vodou. Neotřesitelnou naději. Víru. To jsou všechno věci, které nám apoštol Pavel říká, jak máme přistupovat k Bohu a uvědomujeme si tady ty věci, když přistupujeme k Bohu. No, já nevím, já třeba úplně ne možná. Kolikrát třeba, já se pomodlím a nemám čistý srdce, mám nějaký trápení. A my si teď vysvětlíme každý ten jednotlivý kousek, každý tento téma, co to znamená, abyste to pochopili a úplně se vám rozjasní a uvidíte, že možná to děláte. Možná to děláte takhle. Takže to jsou základní předpoklady, charakteristiky znovu zrozeného křesťana. A to nemá každý člověk. To mají pouze znovu zrození křesťané. Takže první charakteristika, první výzva tedy zní, přistupujme před Boha s opravdovým srdcem. Jinde se píše s pravdivým srdcem. Co to znamená? Pravdivé, opravdové srdce. Co to je za srdce? Moje srdce. To je srdce, poslouchejte dobře, to je srdce, které není rozdělené. Neslouží 2 pánům, ale je celé oddané Bohu. To je s tím opravdovým srdcem. To je srdce, které není rozdělené, neslouží 2 pánům, ale je celé oddané Bohu. To je srdce, které není pokrytecké a nehledá svoji slávu, ale slávu Boží. Jako křesťané máme žít, aby se z nás Bůh radoval. Je to tak? Máme žít tak, aby Bůh se radoval z našich činů. A přiznám se, že, ale opravdu, já bych to zkazatelně neřekl. Já se každý den modlím. V té modlitbě nezapomenu říct, Pane, to, co dělám, to, co dneska budu dělat, ať z toho máš radost. Ať z toho máš radost. Ale přidávám ještě 2 věci. Ať z toho mám radost já, ať z toho mají radost ty, pro které to dělám, ale ať z toho mám radost třeba i já. Že jsem odvedl kus dobré práce. Ale hlavně z toho měj radost ty, Pane. Ať to dělám tak, aby si se z toho radoval, co dělám. A to je velmi důležité pro nás.
Protože když chceme dělat radost Pánu, tak co nás to učí? Učí nás to svatosti. Že jestli chceš dělat radost Pánu, tak ty nebudeš dělat něco, co je proti Bohu. Učí tě to svatosti. Žít ten svatý život. Vyznávat hříchy a dávat do poddanosti každou myšlenku. Každý slovo. Do poddanosti Kristu. Zkoumat každý tvůj motiv. Proč to dělám? Proč jsem tady? Proč vstupuji do určitých věcí? Dávat to do poddanosti Kristu, vlastně dávat do poddanosti Kristu celý život. A nejde o to, že bychom jako věřící nemohli být pokušení. O to vůbec nejde. Nebo že bychom nemohli zřešit. Každý z nás, každý z nás nějak zápasíme. A měli bychom si uvědomovat, že už nechceme být ale otroky hříchu. A že ani nejsem v podstatě otrokem hříchu. Ale naopak, že chci celým srdcem poslouchat Boha. To neznamená dokonalou bezhříšnost. Ale spíše jde o to, že bychom měli růst ve svatosti a nezůstávat v zajetí svázanosti a hříchu. Ono se dá totiž před ostatními mnoho skrýt. Křesťanství není jenom o tom dodržovat ty vnější morální nebo mravní normy. To znamená, navenek můžu vypadat jako křesťan. Dodržovat určité věci. Dobře se na veřejnosti, před přáteli, doma chovat a být slušný. Ale co uvnitř? Co moje srdce? Co moje srdce? Jak to tam vypadá? Jak to vypadá, když odejdu z bohoslužby, zavřou se za mnou dveře, přijdu domů, jdem klusy, zavřou se za mnou další dveře. Co tam? Zkažený. Když mě nikdo nevidí, jak vypadá tam moje srdce? A přitom Ježíš to všechno vidí. A přitom to Bůh všechno vidí. Proto to říkám. Mluvíme o tom první teprve. S opravdovým srdcem přistupujeme před Boha. Jak vypadá to srdce, když zavřeš za sebou doma dveře? Doufám, že dobře. Jo? Jak to tam vypadá? Jestli dobrý, tak dobře. Ale doma, když zavřeme a zamkneme a jsme tam jenom se ženou a s dětma, tak kolikrát povolíme ty opratě, ne? To je přirozenost naše. Kolikrát si dovolíme víc, než normálně jsme si dovolili ve společnosti nebo ve shromáždění. Ale víte, o co jde? Když zamkneme ty dveře, když už nás nikdo nevidí, jde o to, jak milujeme Boha. Jestli miluji Boha z celého srdce, ze srdce, které poznalo Boží milost, které poznalo Boží lásku, odpuštění. Jestli je to srdce proměněné Boží láskou, jestli jo, tak můžeš jít do sklepa, zhasnout, být tam ve tmě 14 dní a stejně se budeš chovat jako Boží dítě. Jedno, jestli tě tam někdo vidí nebo nevidí. Budeš ve tmě, ve sklepě a budeš se chovat jako Boží dítě. Protože jsi poznal tu Boží milost, poznal si tu lásku, to odpuštění. Poznal si tu proměnu, že Bůh pracuje na tvý proměně. A tak se budeš chovat i za zavřenými dveřma. Ať tam nebyl nikdo. Kdyby tam byl jenom sám. Je snadné nasadit si masku a tvářit se duchovně, ale pokud naše srdce nejsou před Bohem upřímná, tak klameme jenom sami sebe. Co to znamená upřímnost tady v tom smyslu? To znamená, že žijí v pravdě Božího slova. I tam, kde mě nikdo nevidí. Že žiju v pravdě Božího evangelia. Že žiju evangelia i za zavřenými dveřmi. Proto je to tak důležité, abychom přistoupili před Boha s opravdovým srdcem. On to stejně vidí, jak řekl Robin. On to stejně vidí, ale třeba si uvědomit, že stojím před Bohem, který je všemohoucí a vševědoucí.
Nic mu není skryto. Když bychom to řekli normálně natvrdo, tak řekneme, my před ním žijeme životy, ale nahý. Máme na sobě oblečení všechno, a to máme kvůli sobě, ale před Bohem jsme před ním nahý. Úplně do. On ví o každém našem vlasu. Takže nic nejde skrýt. Tak na co si budu hrát? To nemá smysl, dává to smysl, dává to žádnou logiku. A mluvím o nějaké dokonalosti ve smyslu, že nezřeším? Že mi to nikdy neujde? Ne. Ale to srdce musí být nastavený, ta moje mysl a srdce musí být nastavený na to, že chci žít před Bohem opravdově. Jenom to nastavení už je to vítězství. Aby jsem to tak dělal. Jo? Naše mysl, že je nastavená a srdce, tak už to je vítězství, protože když to tam není v tom srdci, že to netoužíš žít, tak to nikdy dělat prostě nebudeš. Nebudeš tak nikdy žít. Nepřestaneš mluvit prostě, nepřestaneš dělat tamhle to, ale budeš furt takhle žít. Ty potřebuješ dostat skrze moc Ducha Svatého, to nastavení toho srdce. Má touha je líbit se Bohu. Má touha je líbit se před Pánem. A pokud tam ta touha je, tak to už je to nastavení toho srdce. A ty to pomalu začneš dělat. A pokud to tam nastavení není, tak to nemůžeš ani začít dělat. To nejde. To je z vlastních sil potom. A vždycky člověk padne, když jako to začne dělat ze svých sil. To ani nejde nás dělat. Nejde, ale hodně lidí se o to pokouší. Nasadí si tu masku, na chvíli, na 2, na 3 hodiny, pak se zavřou dveře a konec. To radši přiznám, že mluvím prostě, nechovám se tak, jak mám, ale je tam to slovo chci se změnit. Že já to chci. Jo? Já se o to snažím, protože to chci. Jo? A jinak já neříkám, že to já taky, jestli řekl jo doma, taky někdy nás ulítne. Chování tohle si to přiznám, že? Takže to neznamená, že jsem dokonalý, ale že to Bohu vyznávám, jak říká Robin. Že to vyznávám, že před ním nic neskrývám, že mu řeknu, co dělám, dokonce před Bohem řeknu, co dělám, i když vím, že to vidí, ale řeknu mu to, co dělám. A že mě to trápí, mu řeknu. Nebo že si nevím rady sám ze sebou. Co nám dělat Bože? Být naprosto upřímný a vylít mu celé svoje srdce. Druhou výzvou apoštola Pavla je, abychom přistupovali před Boha v plné jistotě víry. V plné jistotě víry. Co to znamená? Tomuto tématu víry se Pavel věnuje v 11. kapitole, kde apoštol Pavel předkládá za vzory praotce víry. Abrahama, Jákoba, Izáka, Noéma a tady ty další. Píše apoštol Pavel, že bez víry není možné se zalíbit Bohu. Víra totiž spočívá na božích zaslíbeních. Jiný slovo pro zaslíbení je, že naše víra spočívá na božích slibech. Že Bůh, co slíbil, to se stane. To, co řekl, se stane. A naše víra je celá položená na jeho slovu. Na to, co řekne. A co řekl v minulosti. Že se to naplní. Víra Abrahama, Noého a další, Jákoba, Izáka, Josefa, spočívala na něčem, co oni neviděli, netušili ani o co jde, ale udělali to. Když třeba Bůh řekne Noému, Noé, postav tady nějakou loď, archu, protože za 40 dní, nebo za kolik dní, tady bude potopa. Uvalím na svět veliký trest. Ale ty a tvoje děti a jejich ženy, prostě vás 8 v rodině bude žít. Vás zachrání. Teď si musíš do toho žít, do té situace. On uvěřil Božímu slovu, že to Bůh udělá. A stalo se. Věřil něčemu, co neviděl, ani ho to nenapadlo nějak, ale uvěřil tomu, co Bůh řekl. Abraham jde za Abrahamem a řekne, vstaň ze svého bydliště a jdi do země, kterou ti ukážu. Dám ti za tvoje dědictví. Abraham neváhá, sebere svoji rodinu
a jde a neví ani kam jde, je napsáno. Ani nevěděl kam jde. Prostě šel na slepo. Ale věřil Božímu slovu. A mohli bychom dát právě tady ty příběhy starozákonní, který sám Pavel, já čerpám z něho, z jeho listu, v 11. kapitole popisuje, co to znamená ta víra. Já vám to jenom parafrázuju. To je to, že Bůh něco řekl a oni tomu uvěřili. Uvěřili do budoucnosti. A když se potom mluví o Mesiáši, proroci, tak tomu taky věří. Mojžíš, všichni věděli o Kristu. Pozor, oni věděli o Mesiáši. A je napsáno v tom listu, že jenom z dálky zahlídli to spasení, tu záchranu, ale věděli, že se toho nedožili. Že to připravují pro nás. Ale věřili tomu. A věděli, že se to nedožijou. Tak ty jdi něco dělat a budeš vědět, že ty z toho nebudeš mít nic. To je víra. S touto vírou my máme přestupovat před Boha. Že jasně a srozumitelně mý mysli je daný. Věřím Božímu slovu. Věřím, co Bůh řekl. Zaslíbil. Co slíbil, to se taky stane. Mnohdy je naše víra slabá a nemáme se čeho chytit. A musím říct z vlastního života, že takový chvíle jsem měl. Že úplně jsem drápal, škrábal poslední zrnko víry. Že už jsem byl úplně na dně, úplně jsem ležel. Ale víte co? Víra, to není náš produkt. To my ne, že jsme tak dobrý ve víře. Ale víra je dar. To dal Bůh člověku. Je to dar. A Bůh v tom daru tě učí, aby tvoje víra rostla. Jak? Čím více mu důvěřujeme v těžkých životních situacích našeho života, tím více on dokazuje svou důvěryhodnost. To znamená, ve svém životě prožíváme mnoho životních zkušeností a situací. Zkoušky, překážky, nemoci, problémy v rodinách a tak dále a tak dále. A pokud voláme k Bohu o pomoc, tak on nás slyší a pomáhá nám ty věci řešit. Zasahuje do těch situací našich. A tím získáváme větší zkušenost s Bohem, protože vidíme, že když jsme volali, tak on to udělal. A když máme tuto zkušenost, tak tím více mu budeme věřit příště. To znamená, že je to o vztahu s Bohem a o zkušenosti s Bohem. Rozumíte mi? Čím víc voláš k Bohu a vidíš, že se to děje, tak ty získáváš zkušenost toho, že on to dělá. A čím víc máš ty zkušenosti, tak tím víc ty už potom věříš. A čím víc získáš zkušenosti, tak vlastně se dostaneš do bodu, kdy už nebudeš pochybovat. A tady tu víru Pán Bůh vyžaduje. Jsme nepochybovali. Věř a nepochybuj. Říká kdo? Ježíš. Věř a nepochybuj. Jde o zkušenost s Bohem, který nás vede do víry a víru nás učí. Víra není, jak se říká, slepý krok do prázdna. To není slepý krok, ale opírá se o skutečnou živou osobu Ježíše Krista. Jestli to může vypadat jako krok do prázdna. Že ten Abraham vyšel a nevěděl ani kam jde. Noé začal něco stavět a nevěděl ani, jestli... Tak to tak vypadá, jako že to je krok do prázdna. Ale já to tak neberu. Tady ta víra se opírá o skutečnou živou osobu Ježíše Krista. Jestliže to Bůh řekl, tak nejdu do prázdna. Ale mám ten základ, na který si můžu stojí. On mi připravuje tu cestu. A s touto vírou máme přistupovat k Bohu. Mějme to na mysli. Nejde přistupovat k Bohu s prosbou a nevěřit, že se to stane. To nejde. To je opak víry. To není víra. Když přistupuješ k Bohu s prosbou, díku vzdáním, s chválou nebo s vděčností,
Věř, že to Bůh slyší a že taky tvoje prosby, pokud jsou v souladu s jeho vůli, tak je taky vyslyší. Že je naplní. Takže takovouhle víru Pán Bůh o takovéhle víře mluví, když přistupujeme k Bohu. Nemůžeš si modlit, Bože, uzdrav někoho, no. A přitom si říkáš v srdci, ale já nevím, jak to Bůh dělá. To je tak těžký. Tak to se vůbec začíná. Přistupujte Bohu s opravdovým nebo s vírou. V plné jistotě víry. Vroucí modlitba spravedlivého, co? V Jakubovi uzdraví. A Bůh vás vyslyší. Dále máme přistupovat se srdcem očištěným od zlého svědomí. To je hodně důležité. Máme přistupovat ze srdcem očištěným od zlého svědomí. Tady to máme prostřed. Co je to zlé svědomí? Pavel zde navazuje na to, co jsem už říkal v úvodu. Než šel k mě sloužit, musel vykonat oběť za hřích a smíření lidu. Musel vykonat za svůj hřích a pak teprve mohl jít posloužit tou velkou obětí za ten lid. Musel být očištěn vodou, pokropen krví, aby byl způsobený takové služby. A to se dozvíme v 2. Mojžíšovi 29. kapitole, když si to přečtete, a nebo taky v 9. kapitole listu Židů se jim to popisuje. On se vrací k tomu starému zákonu, ale dává ho do světla Ježíše Krista. A Pavel tady v 9. kapitole 13-14 ve verši píše: Jestliže již pokropení krví, kozlu a býků a popel z jalovice posvěcuje poskvrněné a zevně, tedy tělesně, je očišťuje, čím více krev Kristova očistí naše svědomí od mrtvých skutků k službě živému Bohu. Vysvětlím. Krev býků, kozlů a popel z jalovice dokázal očistit pouze zevně. To znamená zvenku. Když to přichází Kristus, tak jeho oběť tě očišťuje zevnitř. Jo? Zevnitř. A od čeho tě očišťuje? Pozor. Od špatného svědomí. Od zlého svědomí tě očišťuje a od mrtvých skutků. A my si teď vysvětlíme, co to znamená od zlého svědomí a od mrtvých skutků. To znamená, že na základě víry v Ježíšovu oběť mohu přijmout odpuštění na základě pokání. To jsou dvě věci. Víra a pokání. Už se nemusím zabývat takzvanými skutky z minulosti. To, co jsem v minulosti udělal, a to může být třeba klidně před hodinou, a činil jsem z toho pokání, tak je to vymazaný. Je to čistý. Skrze Ježíšovu oběť. A to pokání, jestli jsem to vyznal, je to vymazaný. Ten hřích v Božích očích už neexistuje. Jestliže popel z jalovic a tak dále, jak jsme četli, dokázal očistit z vnějšku, tak o to víc Kristova oběť to vyčistí zevnitř, ale dokonale. Proto jsem měl ten úvod, aby jsme pochopili tady to. On to udělal dokonale, to znamená, že už ten hřích, který si udělal před hodinou, ale vyznal si v lítosti pokání, tak už neexistuje. Už se nemusím zabývat těmi skutky, protože si už neexistuje ten hřích, tak je co? Je svazaný mrtvý, jak jsme četli. Aby jsme... Protože věříme, že nám to odpustil. Protože věříme, že nám to odpustil. Přesně tak. To, co bylo včera, a činil jsem z toho pokání, je minulostí. To je mrtvý skutek. To je mrtvý skutek. Tím už se nemusím zabývat. Vyznané hříchy, skutky jsou v Božích očích už mrtvé. A jestli je něco mrtvé, tak je to konec. Ende. A mé svědomí je naprosto čisté. Protože Bůh ho tak vidí, to moje svědomí. Ne, že já.
Protože i kdyby mi moje svědomí po tady tom vyznání hříchu říkalo cokoliv, i kdyby mi přišly myšlenky, nejsi dost čistý. To bylo málo, co si činil to pokání. Ty to musíš něco přidat, musíš to nějak odčinit. Tak nevěř tomu hlasu. Protože my máme věřit čemu? Božímu slovu. Jestliže Bůh řekl, že věříš v oběť Ježíše Krista, že jeho krev tě očistila, tak to tak prostě je. A Bůh to tak vidí, ale ty máš tendenci to tak nevidět. A nebo přijde ten zlý a řekne ti, to je málo, co jsi udělal. Ještě jednou čím pokání. Já nikdy nečiním z jedné věci dvakrát pokání. Nikdy. I kdybych udělal cokoliv. A dělal opravdu cokoliv. Protože mám víru na to, že když jsem to udělal jednou a opravdu v lítosti a s opravdovým srdcem, bylo to smazané. A naopak, kdyby si to dělal po druhý, po třetí a přicházel si k Bohu s tím svědomím, že si nejsi jistý, že jsi Bůh očistil, tak je to nevíra. Se k tomu vrací zpátky a to, co mu vlastně vykonal na kříži, si vlastně úplně pochybil. Nedělejte to dvakrát. Je dobrý, Bůh nám dal rozum, mozek, aby jsme si svůj hřích promysleli, aby jsme si klidně promysleli modlitbu. Opravdu, já to říkám, možná ti to nezní duchovně, ale promysli si dobře, než přijdeš před Boha, svůj hřích, promysli si, co mu chceš říct a pročistí své srdce, prozkoumej ho, anebo řekni Duchu Svatý, prozkoumej své srdce a vydej to na povrch, než půjdeš se modlit Bohu. A když ti to Bůh ukáže, Duch Svatý ti pomůže to vyndat ty věci, že on tě nenechá, on ti pomůže, když ti to říká, i žalmista David říká, zkoumej mě, ty znáš moje srdce, zkoumej mě, ty znáš, co je v něm je, ty víš. A Duch Svatý ti pomůže ty věci vyndat. A teprve, když ti to vyndá, ty to pochopíš, rozmyslíš si tu modlitbu, jdi za ním a teprve modli se. A pak je to v pořádku. Pak je to v pořádku. To se stane mrtvým skutkem. Věřím v Ježíšovu dokonalou oběť. Činil jsem pokání a Bůh očistil moje srdce, moje svědomí. I kdyby mi svědomí říkalo cokoliv, tak Boží slovo je víc než moje pocity. Je to tak? Je to velice, velice duchovní záležitost. A to mohu přijmout pouze na základě víry. A s tímto vědomím a vírou, že jsem očištěn od zlého svědomí, mám přicházet k Bohu. Protože on sám mi ho vyčistil, to svědomí. Pokud já jsem věřil a činil pokání, on to tam vymazal sám. Ty máš očištěné srdce, pokud si vyznal své hříchy a věříš tomu, co pro tebe Ježíš vykonal na kříži. Čtvrtou charakteristikou znovu zrozeného člověka je, že máme přistupovat před Boha s tělem omytým čistou vodou. Máme přistupovat k Bohu s tělem očištěným čistou vodou. A tady apoštol Pavel asi naráží, není to tam přímo výslovně napsaný, ale naráží na křest. Na tvůj křest, který je v Novém zákoně, je spjatý ze spasení. Ukazuje ten křest. Co je křest? No je to vyznání. Že tomu, čemu jsem uvěřil, to, co jsem prožil uvnitř, tak to vyznávám navenek. Že Ježíš je spasitel, že je Boží syn, že stál z mrtvých, že zemřel za moje hříchy a že mi čeká věčný život, když tomu věřím. Takže očištění srdce vírou od zlého svědomí a očištění těla čistou vodou, teda tím křtem ukazují na vnitřní čistotu, která se projevuje vnějším, tedy viditelným jednáním. Jinak řečeno, co to pro mě Ježíš duchovně udělal, tak já přijal vírou a mě to očišťuje
a proměňuje do podoby Ježíše Krista. Když tedy přistupujeme k Bohu, mějme i tady to na paměti, že jsem pokřtěný, že se něco vyzná, že něco vyznává a že to bylo veřejný, že to byla veřejná proklamace, že jsem Boží dítě. Když tedy přistupujeme k Bohu, mějme to na paměti. Pátou charakteristikou je neotřesitelná naděje, kterou vyznáváme. To je poslední, na co máme myslet, když přistupujeme k Bohu. Naše naděje se upíná na co? Na slovo. Na Ježíše. Na Ježíše, určitě. Ale naše naděje se upíná na spasení. Na věčný život, na budoucnost. Že Bůh pro nás připravil to místo. Věčný život. A naše naděje se taky upíná na zaslíbení, které Bůh dal a splní. Věčný život, naplnění Božích slibů a naděje taky v tom, že Ježíš si přijde pro svou církev. V poslední dny. Věříme, že Ježíš si přijde pro svou církev, pro svou nevěstu. A to nás motivuje k vytrvalosti, k víře a k čistému životu, než přijde Pán Ježíš. Co tě motivuje, aby si žil svatě? Vděčnost. Vděčnost. Vděčnost a taky to, že máš nějaký cíl. Že je zaslíben věčný život. To tě motivuje. Že nechceš o to nějak přijít. Naděje totiž dává sílu jít dál. Máš naději na věčný život. Věříš, že se setkáš tváří tvář s Ježíšem. To je tvoje naděje. A jestliže máš takovou naději, tak tato naděje dává sílu nepodlehnout pokušení, hříchu a nesnížit se ke kompromisu s tímto světem. Víte, kolik uděláme kompromisu ve svém životě? Já si nedokážu představit, kdo žije naprosto čistě. Že by neudělal maličký kompromis, že by nezřešil, že by něco... Neexistuje takové. Neexistuje, to byl jenom Ježíš. Ale my máme k tomu směřovat. Máme to naplňovat, máme se o to snažit. A ty kompromisy s tímto světem, to je prostě... Máme o tom příběh ve Starém zákoně, když jeden služebník dělal kompromisy a dopadlo to velice špatně. Velice špatně. Nesmí, protože to je ano, ať je ano, tak jako Ježíš, a ne, ať je ne. A tam neexistuje nějaký háčky, klíčky. No jo, ale když jde o někoho, koho miluješ. A teď je to třeba tvoje dítě. A už dospívá. A já mám tu zkušenost, že? Protože mám takové děti. A měl jsem. A dospívá. A teď chodíš s klukem, tak ty musíš udělat jaký kompromis, ale Boží slovo říká něco jiného. Tak jak se mám v tom orientovat, jak to mám žít? A? Tím svatým a s láskou. Musí nastoupit láska. Ne zákon, ale láska. Možná to bude malý kompromis, ale ne proto, aby já zřešil, nebo aby já si ulevil, ale protože toho člověka miluji, toho dceru, toho syna miluji. Ježíš nás taky miluje. Přesně tak. Ale neznamená to nějaký kompromisy ve smyslu i proti Božímu slovu. To ne. Ale nějak v tom opravdu najít moudrost. Jo. Ale to jsem dal jenom příklad, že to je těžký někdy. Ale někdy říká svět něco, co je proti Bohu, proti Božím zákonu, příkazu. A ty mezi tím uděláš kompromis. A jsou takový církve, které udělají mezi tím kompromis. A velký, a veřejně. Tak je to těžké. Ale my máme naději, že přijde Pán Ježíš. Všichni máme stejnou naději, stejnou víru.
Všichni jsme očištěni stejnou krví Ježíše Krista. Ježíš Kristus je dokonalá oběť a dokonalý kněz. V tom listu Židů budete číst, jestli to budete číst. Já to nechci už tady teď dávat, ale on je nejvyšší kněz podle řádu Melchisedeka. Tam je to napsané. A museli byste si to pročít, co to znamená. Takže závěr. Zrekapitulujme si. Máme přistupovat před Boha s opravdovým srdcem. To znamená srdce, které není rozdělené. Neslouží dvěma pánům, ale je celé oddané Bohu. Žít v pravdě i za zavřenými dveřmi, kde mě nikdo nevidí. To je takový základ, vám jenom řeknu shrnu, co jsme říkali. To znamená to přicházet s opravdovým srdcem. Že nejsem rozdělený srdcem. A že budu žít svůj život podle Božího slova, i když budou zavřený dveře. Nejenom tam na veřejnosti. V plné jistotě víry. Tam jde o to, mít tu zkušenost s Bohem, který nás vede do víry a učí nás víře. Ale také věříme jeho slovu a zaslíbení. Věříme, že to, co pro nás Ježíš vykonal, je platný. A ze srdcem očištěné od zlého svědomí. Věřím v Ježíšovu dokonalou oběť. Činil jsem pokání a Bůh očistil moje srdce i moje svědomí. To si pamatujte. Ze srdcem očištěným od zlého svědomí. Tělem opitým čistou vodou. To znamená, křest, který jsme prošli, ukazuje na změnu mého života. Ukazuje navenek, co jsem prožil uvnitř srdci. To, co pro mě Ježíš duchovně udělal a já přijal vírou a křtem mě očistuje a proměňuje do podoby Ježíše Krista. A to poslední, držme se neotřesitelné naděje. Jestliže máš naději na věčný život a že se setkáš s Ježíšem, pak ti tato naděje dává sílu jít dál a dál, až dokud nedojdeš do cíle. Motivuje tě k posvěcenému životu. Ta naděje. Nemůžeš mít naději a přitom žít falešně. To nejde. To potom je falešná naděje. My si musíme pohlídat prostě, že v té naději, která nás posouvá, která nám dává sílu, si dá pozor na ten svůj život. Amen. Amen. Tak pojďme chválit Pána, nebo budeme se modlit teď, tak postaňte prosím a kdo chcete, můžete se modlit.